Nebylo, pohodě, díky, že jsi mi zaostřil kameru. Vidíte u dalších 90. Je pátek. Já jsem tu včas, ježišmarja, pardon, se tady moc brzo. Vítejte u 90 vteřin. Jdeme se rušit. Díky. Na vikingské vlně se pokouší plout další titul. Po Valheimu tak přichází Frozenheim. Bude se jednat o strategii se zaměřením na správu osad, dobývání a přežívání zimy za zimou. Hra bude v předběžném přístupu od 20. máje. O něco tepleji bylo ve francouzském Štrasburku. Došlo totiž k požáru datového centra firmy OVH. Mimo jiného tak schořelo 25 evropských serverů survivalu Rust. Ztráta hráčských dat je nevratná. Při požáru se ovšem alespoň nikomu nic nestalo. Twitch zavádí novou formu trolování tvůrců. Doposud fungovalo, že do 10 minut je možné navrátit transakce, pokud se například jednalo o omyl. Nyní k možným důvodům bylo přidáno i chtěl jsem shoutout. S tím by mohli mít velcí streameři značné problémy. Roblox přerostl Minecraft, zaznamenal totiž 199 milionů aktivních hráčů za měsíc. Minecraft přitom dosahuje pouze na 129 milionů. Vývojářská společnost Roblox Corporation dokonce ve středu vstoupila na burzu a byla oceněna na 38 miliard. Microsoftí akvizice Bethesdy přináší ovoce. 20 známých titulů si tak našlo cestu do Xbox Game Passu. Horší to ovšem může být s exkluzivitami. Phil Spencer řekl, že budoucí hry budou jen na platformách s Game Passem. Square Enix plánuje velké oznámení na 18. březec. Těšit se můžete na oznámení zcela nového Life is Strange. Dále budou ale například slavit i 25. výročí značky Tomb Raider. Německo se pustilo do boje za lootboxy, teda s lootboxy. Zpočátku Bandestag připravoval automatický rating 18+, pro hry s lootboxovými mechanikami. Nakonec ovšem bude stačit rating doplnit o výpis závadnějších aktivit. Naštěstí 94 bude nadále for everyone, teda pokud Terka nezvlčí. Zatím ahoj! Chcete s námi strávit více než 90 vteřin? Ano, je to možné a pořád to budou herní novinky. Chápete, dneska, když jsem třeba mluvil o tom Robloxu anebo o Bethesdě, já jsem řekl jenom asi dvě věty, to je málo. Tady, na těchto videích uslyšíte úplně všechno. Jo! I Filat. Jo, jsou boží!